to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but I put you to sleep, and now you're dead to me. Docela bych rád tě po dlouhé době zase viděl, s tvrdým i. A nekoukej, jak to dám tašky do dohody. Viděl s tvrdým i. Nějaká paní semínka. Dala mi, abych se nezlobila, že má autistickýho syna, že s ním bylo hodně práce. Pochopeně. Nějaká paní semínka včera odstala mi potom, aby se nezlobila, že to nepochopila, že má doma autistickýho syna, že s ním bylo hodně práce. Co to se šlo?
Takže bych pro ně měl jít já? A pro ně dva dohromady, co pak já jsem si pořídil psy?
Five, you're-